Tak schválně. Máme tady situaci z Ukrajiny, nějaký update informací. Já jsem mluvil o tom, že očekávám, že tak jako do týdne, v pondělí jsem o tom mluvil, že do týdne dojde k nějaký jako situaci Bachmutu, která pravděpodobně bude vést k tomu, že se, že se ukrajinské síly budou muset stáhnout. Což v podstatě, v podstatě momentálně jako přicházíme, přicházíme k této situaci postupně. A můžeme si všimnout, že v podstatě za ten týden, se situace změnila asi takhle, což člověk by třeba možná očekával i skoro jako větší posun, ale týden trvalo, aby se, aby se dostali do těchto těch pozic. ruské síly skutečně teda už mají docela, docela dobrou palebnou kontrolu nad, nad, mnoha příchozími cestami. tady se ten článek mě třeba přijde, tady máme to, že článek Bakhmut je stále izolovanější, rusové odříze zásobovací trasy, poslední civilisté po, přežívají ve sklepě. Tady, tady jde o to přesně, co znamená v tom případě jako odřízli, protože zásobovací trasy jsou jak v podstatě říká první část, izolovanější. Jako Bachmut je izolovanější, ale zásobovací trasy stále nějakým způsobem fungují a stále se dostávají jak zásoby, tak noví uh, potenciální vojáci, prostě přichází stále jako rotace, rotace do Bachmutu a to znamená, že jako není to odřízlí, Není to odřízlý, nedošlo prostě k žádému jako totálně funkčnímu obklíčení, ačkoliv prostě někteří, někteří, stále mají tu potřebu to zachycovat tím letím stylem. Jo, je, v podstatě se to jenom dostává podobně jako například, když byl ten Severodoněck, tak si myslím, jako, že to je asi jako nejlepší, nejlepší předvání. Prostě Severodoněck, kdy docházelo k tomu, že ano, došlo prostě k nějakým obklíčení a následně se prostě vystahovali z toho, z toho místa. Což tady se zdá, že pro, podle prohlášení, podle prohlášení, uh, Zelenského, tak ten tedy v pátek řekl, že, že Bachmut je pevnost a té pevnosti se nehodlají vzdát, že tam budou prostě, a, že, to, že uh, z pevnosti že zvítězej a nebudou, uh, nebudou zdrhat a potom zní ní osvobodě ještě Donbass a tak dále. Zásadně parafrázu. Uh, myslím si, že tohleto prohlášení je špatný. A teďka je otázka, jestli je špatný úmyslně nebo špatný náhodou. Jako jestli, jestli, je špatný tím stylem, že prostě řeknou, hele, my, my, v žádném případě nebudeme ustupovat z Bachmutu, budeme ho držet, bude to úplně naše nejlepší pevnost a nikdy se nevzdáme a, a skutečně to tak hodla dělat. A nebo zdali tohle to prohlásí s tím, zatímco, co pomalu odstěhovávají, co se dá, co nechtějí, aby padlo, padlo, do rukou ruským silám. A prostě postupně, postupně se z toho stáhnou. Já si myslím, že dává mnohem větší smysl ta druhá varianta, to ovšem neznamená, že jenom dělat, nemůžou dělat tu první variantu. Klasicky, jak to tak bývá, tak jak, bohužel, bohužel my v podstatě nikdy nemůžeme mít zase ty ty úžasné informace o tom, co skutečně pořádně v tom Bachmutu je, jo, jaký, jaký, je tam počet, jaký je tam počet vojáků, jaká je tam technika, co je potřeba případně odvíst a tak dále. To co, to co, se ovšem zdá, to, co se ovšem zdá, je, že by ještě právě chtěli ty ukrajinské síly vyzkoušet v podstatě tak trochu boj o to centrum toho města. Protože ten, to centrum toho města může představovat prostě ty dobré palební pozice a tak dále, takže se zdá, že prostě chtějí, chtějí, aby, aby skutečně jako ruský síly museli bojovat, museli bojovat co nejvíc o to město, což znamená, že aby, aby způsobili co největší množství ztrát, než ustoupí. To je můj, moje hypotéza, v tuhle tu chvíli rozhodně ještě na tom nejsou tak, aby mohli skutečně jen tak jako lehce uh, říct, že prostě efektivně to obklíčili. Nedo, není to prostě Mariupol, nedošlo, nedošlo k nějakým jako tomu efektivnímu obklíčení, uh, stále je to, je to bránitelná pozice nějakým způsobem. Já teda osobně bych, jak říkám, Nemám tušení, jak to tam skutečně je, nemám tušení, jak ty, jak ty věci skutečně vypadají, takže budeme předpokládat, že ten důvod, proč se z toho místa ještě nestáhli, je protože dává smysl, aby se z toho místa ještě nestáhli. Víc, víc tuhle chvíli v podstatě dělat nemůžeme, než předpokládat tohle, protože pokud by byl asi dobrý nápad, jako se stáhnout a my bychom jako amatéři dokázali říct, že je dobrý nápad se stáhnout, tak pravděpodobně by na to dokázali přijít i oni. Pravděpodobně, pokud by měli pocit, že, že bránit to místo stojí víc zdrojů, stojí víc lidí, stojí víc munice, než kolik v podstatě jako způsobují ztrát nepříteli, tak by, tak by dávalo prostě smysl, smysl, tady tohleto opustit. Ovšem, teďka o co tady jde dál, o co tady jde dál, tak je, tak je momentální postup v, te, v, tomhleto prostředí. Že? My, jsme, my jsme hovořili předtím o tom, že v podstatě tady je největší pravděpodobnost nějakého, nějakého ukrajinského postupu na Kreminu a najednou můžeme vidět, že, prostě, že ruské síly dokázaly sebrat, sebrat hromadu nových sil, tak to asi bude nej, nejsnadější říct, a začali, začali postupovat. A ovšem, jak se zase zdá, tak tady v tomto případě Ukrajinci to zase jenom komplikujou a ten postup, ten postup prostě chtějí, chtějí, zase znemožnit, udělat co nejvíc voserovej a tím způsobem, že prostě útok vždycky stojí víc zdrojů než obrana. Takže v tomto případě dochází, dochází tady tomu tlaku a následně uh, Následně se předpokládá, jo, jakože když se, na to, když se na to skutečně koukneme, tak v tuhle tu chvíli, v tuhle tu chvíli uh, se zdá, že ten, že ten směr je prostě na Liman. Ten směr je na Liman. Je to kvůli tomu, že když si, když si vezmeme tu, tu, původní situaci, proč vlastně chtěli obsadit Bachmut a my jsme o tom mluvili vlastně v, na podzim, my jsme o tom mluvili na podzim, že hlavní, hlavní důvod, nebo proč jsme, proč jsme pořádně nechápali, proč vlastně dochází k takovému silnému útoku na tuhle tu pozici, jo, když v podstatě ta, ten původní plán byl dobít Bachmut a pak vtrhnout na vlastně vtrhnout tady tím směrem na Kramatorsk a Sloviansk. Jo, tak jako tady tohle už pořádně nedávalo smysl ve chvíli, ve chvíli, kdy byl, byl, v ukrajinských rukou Liman. Jo, protože když dobijete, když dobijete Bachmut, tak skutečně tady by byl dobrý vektor, vy, vy potom můžete běžet z Limanu prostě na Sloviansk, můžete běžet na ten Kramatorsk prostě z Bachmutu. Tady to docela dává, dává tím, způsobem to docela dává smysl, že můžete prostě zaútočit z těchto těch dvou směrů a potenciálně z toho něco vytvořit. Jo, ovšem, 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 Teďka, teďka, právě po tom, co dobijou, když dobijou Bachmut, jak dobijou Bachmut, tak vlastně, tak vlastně by museli, museli, tlačit tady do této linie a bylo by to komplikovaný. Bylo by to hodně komplikovaný. Ovšem, kdyby dokázali získat zpátky Liman pod kontrolou, tak prostě Sloviansk a Kramatorsk by představovali podstatně větší problém. A tohle to jsou vlastně největší města, Následně v té Doněcké oblasti. Takže jako získání v podstatě tady téhle tady tý linie, dokázení prolomit tady téhle tý linie, tak by to mohlo znamenat, že prostě uh, efektivně už kontrolujete většinu té většinu Doněcké oblasti uh, způsobem, který se prostě dá brát, dá brát jako docela dobrá kontrola. Jakože to je, takový, to je takový to místo, ve kterém byste potenciálně už chtěli jako říct, OK, teďka, teďka válka, válka končí, když máme tohle, vyhráli jsme, hurá, hurá. Jo. Takže tady v tuhle chvíli se zdá, že prostě ukrajinské síly ukrajinský síly připravují docela silnou obranu a tady v této linii, aby právě nemohlo dojít do, nemohlo dojít k tomu útoku na ten leman nebo k tomu útoku na ten leman, aby nemohlo do, dojít především k tomu dobytí lemanu a Tahle linie mohla mnohem lépe držet a mnohem lépe odolávat. Je teda ovšem důležitý si stále jako připomenout, jo, to, že v podstatě v tuhle chvíli uh, viděli jsme, jak dlouho trval vůbec ten útok na Bachmut, jak dlouho trval teda útok na Bachmut, že, že teďka, teďka se bavíme o tom, v podstatě 14 dní se bavíme o tom, že Bachmut bude dobit, a stále jako čekáme, jako kdy to každou chvíli přijde. A pravděpodobně já bych čekal, že by to přišlo do, tělo přijít docela relativně rychle, ale bych nebyl překvapen zase příští týden. což v podstatě už teďka máme, teďka máme, únor a ten útok, ty útoky efektivně začaly někdy v září. Jo, takže tady, tady, máme skutečně jako situaci, kdy čtyři, čtyři měsíce, čtyři měsíce docela těžkých útoků trvalo dobít tady tohleto 70 tisícový město a následně tady budeme, budeme čekat, jak komplikovaný by bylo dobít tady tuhletu v podstatě kvalitnější obranou linii. protože tahle ta, tahle ta obraná linie má mnohem lepší jako obraný potenciál. Takže ještě tady tohle to bylo, bylo, docela zajímavé, jak jako ruský síl tomuhle tomu skutečně jsou schopný čelit. Pokud ne, nedojde k prolomení té linie, tak je to stále jako docela vyčerpávající, je to velice, velice vyčerpávající válka. co můžeme říct dál je, že Ukrajinci v podstatě čekají na to, jak, jak teda přijde technika, aspoň tak, tak se o tom, tak se o tom vyjadřují a s technikou prý budou schopný něco udělat. V tuhleto chvíli úplně nevíme, nevíme, jaký jsou tam další plány. A samozřejmě klasika, ten útok na ten jejich je, je docela jako zjevná možnost, protože i když samozřejmě můžete využít mnoho věcí k obraně, a hlavně se volá po po těch raketách, které po těch raketách, které by měly ten větší dostřel, kterými by mohli v podstatě přerušit docela dobře ruský zásobování, tak i když, tady dochází, i když tady dochází k útoku, tak by stále nějakým způsobem, kdyby dokázali udělat úspěšnou, úspěšný útok tady směrem na ten Melitopol, a kdyby dokázal tady prorazit obranou linii, což si myslím, že v, tuhle, v současné chvíli by byly jako obtížnější a obtížnější, a tak v podstatě by mohlo dojít jako k velké, velkým komplikacím a hlavně i k velkým politickým komplikacím. Jakože tady tohle to by docela, docela narušilo tu politickou situaci a tak si myslím, tak si myslím že kdyby, kdyby, mělo právě docházet k nějakému tu útoku, tak by to mohlo jít, tak by to mohlo jít někde tady v tomto vektoru. Takže uvidíme, Uvidíme, jak se, jak se tady tohoto bude dál vyjet. V tuhle chvíli můžeme předpokládat, že to je v podstatě ta ofenzíva, kterou předesílali ruský síly, když mluvili o tom, že prostě nějaká ta, nějaká ta ofenzíva je připravená, aby, aby teda jako zautočili a to je to, co momentálně dělají. Ale jak úspěšný, jak úspěšný to bude, to je asi něco, co budeme, co budeme muset, na co budeme muset počkat a vidět, jak to dopadne, protože zcela upřímně nemám tušení, jak jsou, na tom ty, jak jsou na tom ty síly, v jakém stavu, jak je to tam v podstatě bránitelný a tak. Takže jako z toho, z toho terénu, tak jak ho máme, to vypadá, že by to mělo být velice komplikovaný pro ruský síly, všem nemám tušení dál. Takže tak.